Dobře. Ruky, ruky. Výborně. Za nohu mu jdeme, za nohu. Dobře. Dobře. Flákně ho přes ty ruce. Zavírej k sobě, kratší. Choď mu za tu nohu, choď mu za tu nohu. To je on. Minus za tebou. Pojď. Přední hák a zadní něco. Pěkná byla. Zvedni ty ruce. Dobře. Zvedni ruce. 50 do konce ruce nahoře. Za rukou, nestoj. Oj. Zvedni prednu. Pojď, výborně. Nezůstávej tam, pojď. Vytáhni ho, půjdem pryč. 15 do konce. Mezihra, mezihra. To je ono, mezihra. Minuta do konce, minuta!
Válkem. Vyčkopej!